Takže ahoj, máme tady pokračování předchozího videa. Skončilo nám to na tom, že jsme potřebovali dřevo. Když se přihlásíte, tak tady je Skyblock menu. Tím se přihlásíte dovnitř do toho celého vašeho Skyblocku. Tady nám Minion píše, že je plnej. Vidíte, natěžil 64 dřeva. Je to zhruba 20 minut od předchozího videa, takže celkem rychle. Tak a my si položíme toho iron a dáme ho sem. Důvod je takovej, že ho necháme na stejný úrovni jako cobblestone minion a on potřebuje dvě políčka krát dvě od sebe a tady těží dokonce i do prostoru, nevadí. Tak uděláme mu prostor, kam si může položit ten iron. To, na čem stojí, jedno, může stát ve vzduchu. A vidíte, už si pokládá ty kostky. My chceme, aby to rovnou přetvářel do ingotů, ne tady do toho orečka, takže mu dáme autosmelter, který jsme si vyrobili z jednoho koulu a 64 cobblestoneů, myslím. A tenhle ten by nám měl jít upgradenout, protože máme dostatek. Se podíváme, další je tady a tady tím tlačítkem ho můžeme rychle upgradenout. Má jeden slot, klik, má tři sloty. Dále se nám dole ukazuje, že když odemkneme další dva, to znamená vylevlíme třeba na třetí, čtvrtý level, tak se nám odemkne další minion. Teď jich máme pět maximum. Maximum jich je, myslím, 30 celkově a dá to zabrat. Jdeme dům. Tak, potom co se vydáte do města, doporučuji navštívit City Center nebo Community Center a promluvit se tady s tou paní, která musíme nejdřív navštívit Deep Caverns. OK. Tak se tam proběhneme. Tak. Nějaký speed potion by se hodil, ale ať to máte autentický. Tak. Tady tudy rovně dolů. A tudy do Deep Caverns. Tak, navštíveno. Vlevo dole to píše z nějaké úkoly a co se může těžit. Objevují se tu gunpowdery, křípři a gunpowdery. No, víte, co myslím. A můžeme tady vytěžit něco. Už to vedle mě bouchá. Potřebujeme nějaký ten 80 goldu, mining 6 a myslím, že už bychom to mohli mít. 64, jo, to máme.
Tak navštívili jsme Deepcovers pravým tlačítkem, pokud kliknete na Fast Travel, tak vás to hodí do vesnice, případně pokud byste klikli ve vesnici pravým tlačítkem, tak vás to rychle hodí do... Když jsem tam teďka byl? Tak já nevím. No. Promluvíme s bankéřem. Tak a tady tím vkládáte peníze do banky, tady tím vybíráte. Takže vložíme celou částku, máme tam 1700 a každý 24 hodin dostanete 2% z částky do maxima 10 milionů. Tak, vidíte, už tady máme plnýho na Iron, ještě potřebujeme 52 dalších, aby jsme ho mohli upgradenout. Cobblestone, takhle. A uděláme si tady prostor na zlatého. Nemáme dřevo. Jdeme si něco natěžit. Potřebujeme totiž dřevěný klumpáč na výrobu toho miniona. A hodila by se nám nějaká truhla. Tady vidíte, že skill těžení dřeva foraging přidává štěstí a permanentní sílu. Každý level přidává něco. Takže vždycky, když budete třeba těžit, tak vám to bude přidávat něco. Pokud budete těžit dřevo, tak vám to bude přidávat něco jiného. Tvoříme krumpáč. Krumpáč doprostřed. 10. 10. Tak. Golden Minion. Autosmelter. A uděláme si truhlu. Tak. Hnedka ho plácneme na zem. Tak dáme ho sem, zase dvě políčka, aby si netěžili. Zbytek mu tady dáme pryč, protože se mi nelíbí ten terén. Tak vidíte, už jede. Dáme mu autosmelter a my si tady dáme truhlu. Hodíme si tam některé věci, který úplně nepotřebujeme. Tak. Dá se říct, že všechno. Tak, smelting touch. OK. Vybereme. Potřebujeme 155 ironů. Tak. Co nám tady ta paní říkala? Visiting Deep Caverns, OK. Později můžete ty Deep Caverns navštívit, pokud se je odemknete. Jde navštívit spousta jiných věcí a buď to stojí peníze. No tak. A nebo vám to padne z nějaké příšery při nějakém, nebo při nějakém questu. Ukážu vám takový trik, jak získáte všechny patra, aniž byste museli postupně procházet. A bude nás to stát jednu smrt, ale za to to stojí. Tak.
Proběhneme do Deep Caverns. Mohli jsme si cestou ještě do telekinezy na krumpáč, ale... Tak. Trik je jednoduchý. Skočíme a přes všechny patra, který tato hromada kamení má, by se nám měly všechny patra postupně odemknout, takže to zkusíme. Lapis. OK. Tak uvidíme, zkusíme se jít podívat, co nás to stálo. Někdo tady těží nezbírá, my si to vememe. Jdeme tady klift operátorovi. Ano, ano, ano. Venture down. Ano, já chci, ale budeme muset umřít ještě jednou. Dobře, udělejte první věc a to, že nejdřív si promluvte s tím operátorem výtahu a potom až umírejte. Že by tuhle tu věc opravili. Tak to se nedá nic dělat, budeme muset běžet po svých. Tak, tady je spousta a bouchnul mi tady creeper. Tady je lapis, už se začíná objevovat. Mě na to nedá krumpáč a nejspíše nás tady i zabije nějaký lapis zombí, protože my na ně zatím nemáme armor. A tady lift operátor. Vidíte, tohle se všechno mělo postupně odemknout a mizíme pryč. Navštívili jsme, ukázali jsme a jdeme do vesnice. Chtěl bych vám totiž ukázat v tom komunitním centru upgrade. A tady ta paní prostě s tím nesouhlasí. Nevadí, necháme se to na později. Hra nám spadla. Občas se to stane, nevadí, pokračujeme do auční síně. Tady se dají vydělat dobré peníze, ale i prodělat, pokud koupíte nějakou blbost. Takže klikne na tohle zlatou kostku, tady je vyhledávání, tady je filtr kvality předmětů, tady lowest, jako nejnižší cena, a tady si dávám, pokud si koupit hned, to je to bin only. Máme tady třeba luky, pozor, ty potřebujou zas katakomby, což znamená další část hry, takže to nekupujte, jinak s tím nebudete střílet. A my si teďka najdeme nějakou hou, a to je na farmení věcí, nebo na farmení jako celkově. Tohle to jsou XP boosty, které dávají vašim zvířatům. Ano, zvířata, to můžete mít samozřejmě. A ty dávají zkušenosti nebo další perky vašim mazlíčkům. Tohle to jsou vylevlovaný třeba Fénix. Drahej. Dáme si tady elefant. Farming pet 115 000, tak na to nemáme. Ocelot, to je zase na těžbu dřeva 450 000, na to nemáme. No, takže myslím, že si budeme muset vystačit s něčím jiným. Já vám ukážu.
Tady se dá koupit. Prodáme, prodáme, prodáme. A koupíme si tady tu motiku, abychom něco vytěžili a potrénovali zkušenosti, protože potřebujeme ten 7. level vlastně u každého z těch základních zkušeností, aby se nám otevřel ten bazar. Máme pětku. Je vybraný. Já chvilku něco natěžím, nekoukáte, jak tady sbírám obilí a budeme pokračovat za chvíli. Tak, akorát tady naskočil 7. level. Tak, jdeme se podívat do vesnice. To zrychlíme pravým tlačítkem. Mrkneme na miniony. Těžej. I tenhle, dobrý. Natěžili jsme trošku obilí a nějaký ty semínka. Jdeme se podívat na bazar, co všechno potřebujeme vlastně. Farming, foraging, mining. OK. Tady nám se sekeru neprodá. Efficiency. Tohle prodáme. A jdeme se podívat na těžbu dřeva. Těžba dřeva, tamhle je ten portál hlavní. Těžba dřeva je tímto směrem. Je zase tady samostatný ostrov na to, ale začátky je dobrý těžit tady na těch hromadách, kdy se vám velice často obnovují a než vytěžíte jednu, tak se obnoví další ty kusy dřeva. Říkám, ze začátku to leze opravdu rychle. Zase si dáme pauzu. Při těžbě mi napadla jedna věc, že se podíváme, kolik stojí Jungle X, což je zajímavá sekera, která těží se jmenuje Spice všechno drahý. Decapitator, to je super věc, ale na tu my nedosáhneme. Jungle X tady, aha. Takže ona je jenom v aukci. Dáme ending soon. Za 8 minut 3,5 tisíce. Tak ani to nemáme. Ale zkusíme na ní přihodit. Prodáme natěžený dřevo. A vybereme peníze, co máme v bance. Mineral, všechno. Máme 4800. A
Smite 5. Jungle X končící. Za 8 minut. Potvrdíme. A počkáme. Mezitím budu zase těžit. Teď máme 5. level. Potřebujeme ten 7. Tady je vidět pokrok při těžbě toho Oakwoodu. Small storage. Small storage je věc, která se vyrábí ze 64 bloků a je to truhla pro miniony. Takže oni mají ještě další jakoby místo, kam se ukládá ten materiál. Tenhle je na 3, pak je na 9, pak je myslím na 12 nebo na 15 míst truhla. Tady to je základní a hodí se i do začátku pro ty základní miniony, protože když jste pak díl pryč, tak oni to celkem rychle natěží. 7. level bude za chvíli a máme nějakých 920-950 zkušeností z 1000. Naše video tímhletím ukončíme a v příštím díle doděláme mining a ukážeme si ten bazar a jak tam otáčet peníze. Díky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.